Takže čauky, já vás vítám u videa a tohle video bude takový kamínkový challenge, nebo jak bych to nazvala. A teda je takový ten novinovační challenge a teda od koho jsem byla nominována vám dám do popisku a můžeme jít na to. Je to vlastně o tom, že máte nůžky, kámen a musíte to rozstřihnout. Takže jdu na to. A původně jsem měla stříhat tady tenhle, jenže on mi spadl na zem. A tak trochu se rozpůlil. Tak 3, 2, 1, teď. Tak asi to nezvládnu. Tak jsem teda rozstříhla. A jelikož mě nevidíte, tak tady mě vidíte. A chtěla bych nominovat